Haló? Slyšíme se? Výborně. Ahoj, zdravím Karlovy Vary. Já jsem Filip Březina. Naučil jsem se, jak jako doktor oznamovat špatné zprávy. Za prvé, uklidnit pacienta. Chtěli byste se potkat se svými oblíbenými filmovými, televizními nebo seriálovými hrdiny? Pak byste měli zavítat do Domu České televize v Karlových Varech. Debaty, spousta známých osobností, chill zóna nebo koncerty. Všechno na jednom místě. A pokud vám to letos nevyjde, vše můžete najít a sledovat na sociálních sítích České televize. Debaty, spousta bonusových rozhovorů a soutěže. Třeba o hrneček ze Stardance. Ale proč tam byl rozhovor s Oskarem Hessem, bonusový rozhovor s Oskarem Hessem, a teď tady mám hrníček ze Stardance, kde Oskar bude? Proč tam není něco se mnou? Zaběžte do p***. Můžete vyhrát například tenhle hrníček ze Stardance, ze kterého už Osky pil, a teď i já. Spokojený? Výborně! Ať už přímo na místě nebo na sítích, letos se spolu určitě někde potkáme. Pro více informací sledujte každý den Instagram, Facebook nebo YouTube České televize. Jsme blíž, než si myslíte. Vaše Česká televize.